stejně jako je privatizováno jméno Václava Havla, tak zase jinou skupinou takových pitomců velmi často je privatizován pojem vlastenectví. Vlastenecká scéna v České republice je velmi komická. Chtěl by strávit 2000 let s Urzou? Spravedlivá daň může být paušální, to znamená, všichni občané České republiky by platili třeba 100 000 korun ročně daň. Všichni stejně. To progresivní zdanění je přesně ten mor, proč ten kapitál jako z té Evropy odchází. Ten filozofický princip toho, že chci zaplatit tomu státu za to, že budu bezpečí, za to, že ty peníze dobře s nima bude hospodařit, to je myšlenka, na které já trvám, že to je správně.